Máte? Teď tam dejte jeden červený. Máte hotovo? Tak a teď tam dejte jeden modrý zase. Kulatý modrý. Není, tak tam můžete dát šišatý. Na koho nezbyl kulatý, tak tam můžete dát šišatý. Na jednom z korálku dětí je chyba. Najdete ji, jenom na jednom je chyba. Podívejte se pořádně. Na jednom natažení je chyba. Na vlečení. Na jednom je u zelených korálků chyba. Najdete někdo tu chybu? Ano, Alešku, povídej. Poté tam mají být dva zelení a tam jsou tři zelení. Tři zelené tam jsou. A jinak je to všechno? Správně. Ví někdo, komu se tam stala ta chyba? Darinka, nevadí, nevadí. Jinak vás musím pochválit, je to všechno úplně v pořádku.